Dobrý den, děkuji všem za pozvání. Je to, doufám, že stejnou měrou inspirace jako čest, alespoň pro mě tady vystoupit, to bude asi pro všechny. I když John nasadil laťku tak vysoko, že jsem při tom obědu se málem udusil z toho. Nicméně já jsem se taky dozvěděl, že jsem zástupce zvláštního typu lidí, kteří se nazývají ekonomové. Já jsem reprezentant dokonce ještě podtypu, a to jsou makroekonomové. Makroekonomové jsou ti, kteří neví nic o tom, co se děje, ale dokážou s tím pěkně zamíchat. A proto jsem na začátek své prezentace se pokusil vám nechat nakouknout do způsobu uvažování jednoho makroekonoma na téma rizika TTIP. Těch rizik TTIP je neskutečně mnoho. Samotná jejich klasifikace je nelehkou záležitostí. Můžeme se ptát, čeho je to důsledek vlastně. Můžeme se podívat do minulosti, kdy řekněme na počátku 70. let svět definitivně překonal následky druhé světové války, aby si začal svým způsobem zadělávat na další světovou válku, kdy byly položeny začátky virtualizace ekonomiky, kdy začaly nabírat na síle přerozdělovací procesy, které se tak eufemisticky nazývají finanční trhy, kdy začaly být státní funkce ve smyslu státu jako jaksi demokratického suveréna, aniž bychom se zamýšleli nad kvalitou té demokracie, ale rozhodně je to více demokratický suverén než suverénní trh. Kdy jsme byli svědky velmi zasílného neoliberálního ataku na stát a na veřejný prostor pod heslem TINA, there is no alternative. A kdy jsme v současné době svědkem jejich jaksi sofistikované další expanze těchto úteků na společnost, na občany, na veřejný prostor, na stát. Já jsem si ty rizika rozdělil do několika skupin. Bohužel vzhledem ke komplexitě těch rizik, tak se některé překrývají, takže mě omluvte za jistá zjednodušení. Konec konců by se dalo říct, TTIP je jedno z největších nebezpečí, kterým jsme na světě vystavení. Je to nebezpečí, které překonává snad jenom nebezpečí války. Ale já se vrátím k tomu grafu. Takže vyjdeme-li od zhora rizika TTIP, jsem si rozdělil jaksi na systémová, to znamená ty, která vytvářejí jakousi novou platformu, anebo prohlubují negativní tendence, které vidíme ve státoprávních a vůbec uspořádání světa, tak říkajíc, a na běžná operativní. Neberte mě prosím za ty slova. Ty systémová jsem rozdělil zase na dvě věci. Jedno je státoprávní a tam jsme svědky toho největšího nebezpečí, toho největšího ataku. My od 90. let pozorujeme, možná se dá říct od začátku 70. let, rozpad nadnárodních organizací různého typu, jejich oslabování. A jednou charakteristikou je oslabování World Trade Organization, WTO, který, jak se ukazuje teďko, bylo dlouhodobě cílený. Ta multipolarita, která zaručuje jistou rovnováhu zájmů, je přece jenom lepší než bipolarita a samozřejmě lepší než monopolarita. A my se tady dostáváme do situace, kdy vytváříme, respektive TTIP a řada dalších smluv, vytváří jakousi monopolární smluvně tržní základnu pro nové fungování světa, tak jako to mluvil John. My jsme vlastně všichni ohroženi.
Největší ohrožení teda vidím v omezení suverenity jednotlivých států, který při všech připomínkách fungující demokracie ještě reprezentují jakýmsi způsobem své občany, a otevření cesty pro další privatizaci veřejného prostoru, která se má dít několika cestami. Je to například outsourcingem veřejných služeb v tom nejširším slova smyslu. Při jednání o TTIP se uvažuje například o tom, že by standardy byly stanovovány, ať už jsou to hygienické nebo technické, u kterých to není tak nebezpečný, byly stanovovány takzvanými expertními skupinami. Nebyly by výsledkem, řekněme, mnohoprvkového působení nejrůznějších názorů, ale experti by stanovili, jaké mají být standardy. A druhá velmi nebezpečná složka je ISDS, neboli způsob řešení sporu mezi státem a investorem, což na tom ISDS, které se stalo předmětem mnoha sporů, bych chtěl podtrhnout jednu věc. Ať už je jakkoliv konstruovaný, tak vždycky práva jsou soustředěny do rukou investora a stát je v podřízeném postavení. Nikdy nemůže stát žalovat investora, ale vždycky může investor žalovat stát. Odhlíže je od formy, bude-li to arbitráž nebo mezinárodní soudní dvůr. Tuto formu řešení sporu je třeba odmítnout naprosto razantně. Druhá skupina rizik, který jsem nazval běžná a operativní, není pro nás až tak důležitá, kromě těch, které jsou spojené tou silnou tečkou. To bych rozdělil na tarifní, to můžeme zapomenout, pro nás jako pro společnost a dokonce pro ekonomii nehraje žádnou roli. Průměrná zátěž celními poplatky obchodu mezi USA a Evropou je asi 4% a je víceméně vyrovnaná, nehraje to roli. Důležitý jsou ty netarifní, které opět souvisejí s tím nabouráváním státu, s tím omezením suverenity a privatizace veřejného prostoru, protože netarifní omezení obchodu se zaměřují hodně na ty standardy, viz outsourcing stanovování standardů, a pochopitelně docházejí až do oblasti sociální a environmentální, kterou naše společnost, protože ji nelze kvantifikovat, prý, není schopná docenit a integrovat do svého uvažování, jak o tom mluvil John ve své přednášce. Já bych tam hodil teď pár čísel, na kterých se pokusím dokumentovat, co by mohla vlastně Evropské unii, potažmo centrální Evropě, ta smlouva přinést. Chtěl bych upozornit na jeden moment, kterýho jsem byl svědkem v mnoha a mnoha jednáních, který svědčí o tom, že nezdravé tendence k bottleneck rozhodování, soustředování rozhodování do jednoho bodu, který je konec konců více nebo méně vzdálený občanům, a tím mám na mysli Evropskou komisi, potažmo Evropskou radu, potažmo Radu EU, kdo se v nich má vyznat, protože nikdo vlastně není schopný říct, kdo vede ta jednání, se často schovávají za to, že se jedná o obchodní smlouvu. Chtěl bych na to upozornit. Nejedná se o obchodní smlouvu, protože ta smlouva ve svém rozsahu, tak jak tušíme její architekturu, má do značné míry charakter integrační, čili politický. To všechno, co mám tady na té levé straně, je vlastně to, co by se dalo zahrnout do určité míry do té oblasti obchodní smlouvy. Zatímco to, co je v té levé, je to integrační, to politické. Nebezpečí spočívá v tom, že na základě Lisabonské smlouvy vlastně členské státy EU svěřily obchodní politiku do rukou Evropské komise. Je to ve výlučné pravomoci Evropské komise. A já se velmi silně obávám toho, že se pokusí protlačit TTIP jako obchodní smlouvu, přestože se jmenuje
obchodní a investiční a pokusí se obejít parlamenty, jak evropský, tak potom národní. Úmyslně upozorňuji na toto nebezpečí, protože při, řekněme, doposud největší uzavřené smlouvě, která se jmenuje CETA, která zahrnuje oblast obchodu mezi Kanadou a Evropou, už ty pokusy jsou. A přestože v sobě rovněž obsahuje integrační prvky, tak Evropská komise učinila dotaz u Evropského soudu, jednali se o čistě obchodní smlouvu, tak aby se vyhnula sjednávání v národních parlamentech. Velmi, velmi nebezpečné. A teďka k těm číslům. Toto jsou čísla jenom z výměny zboží. Já nechci prohlubovat ten výklad na oblast toku kapitálu a služeb, který konec konců jsou doplňující. Toto jsou čísla v milionech amerických dolarů z bilance USA s vybranými zeměmi. Jak vidíte, tak celkový deficit za posledních 4 roky, za rok 2015 pochopitelně už jsou údaje taky, ale ukazují stejný postup, stejný trend jako tyto za prvních 9 měsíců. Ta bilance je ohromující, je to přes půl bilionu dolarů, přičemž HDP USA dělá asi 15 bilionů dolarů. Na druhou stranu se dá poměrně s velkou jistotou říci, že pro země V4, pokud na tuto skupinu zjednodušíme střední Evropu, nejsou ty obraty nijak osudové, dokonce nejsou ani nijak zajímavé, nejsou ani, řekněme, nějakým způsobem ohrožující, anebo na druhou stranu nemůžou spasit obchod těchto zemí s USA. Nejzajímavější vzhledem k velikosti i k celkovému objemu HDP je pochopitelně Polsko, které vykazuje nejmenší nejenom schodek obchodní bilance, ale i nejmenší obraty na úrovni České republiky. Ale ať je to jak chce, podstatné jsou ty bilance, které ukazují, že USA je ve výměně zboží dlouhodobě výrazně pasivní. Otázka, která se vnucuje. Jaký je zájem Evropské unie na to otevírat svůj trh, usnadňovat na svůj trh vstup cizím vnějším firmám, budeme-li to takto formulovat, když už v současné době jsou evropské firmy dostatečně aktivní. To je otázka, kterou jsem kladl panu Bercerovi, který je hlavní vyjednávač Evropské komise, kterou jsem kladl Cecílii Malmströmové, která je komisařkou pro obchod a v jejíž gesci probíhá vyjednávání. Na tuto otázku jsem nedostal odpověď. Důvod je jasný. Na tuto otázku není odpověď. Evropské země nemají žádný zájem otevírat svůj trh výrobkům z USA. Když pominu současnou vážnou situaci v EU, jak politickou, tak hospodářskou, a kdyby se EU měla soustředit, pokud na něco, tak na vnitřní konsolidaci. Zajímavé je, že půlku toho přebytku obchodního z USA tvoří Německo a já doufám, že v Německu brzy pochopí a obchodní komora v Německu už pochopila tento jednoduchý princip, že není v jejím zájmu otevírat se nové konkurenci, dokonce naopak, že je v jejím zájmu se některé konkurenci uzavřít, ale to je jiné téma. A na závěr svého povídání úvodního jsem se pokusil formulovat několik otázek. Já nevím, jestli je mám číst pro tlumočnice. A možná je krátce okomentuju.
Evropská komise oznámila, že uzavření TTIPu zvýší HDP Evropské unie o 0,5%. 0,5% je v makroekonomii číslo, které nemá význam. 0,5% je číslo, které je pod hranicí statistické chyby. 0,5% je číslo, které se nedá udržet, nedá se sledovat. Je to pustá demagogie a podle mého názoru nemá cenu se pouštět do tak velkých rizik, které sebou TTIP nese, kvůli tak pofidernímu, mlhavému a nepravděpodobnému cíli. Druhá otázka. Je v politickém a ekonomickém zájmu střední Evropy uzavření TTIP? Podle mého názoru pro střední Evropu je uzavření TTIP z hlediska výhod nepřinese jí žádné nevýhody a vystavuje je značným rizikům. Pochopitelně čím menší země, tím pod větším tlakem bude těch velkých hráčů. A USA jsou velmi nesmyslitelný hráč, americké firmy jsou na rozdíl od evropských, řekl bych, jdou za svým cílem regardless, bezohledně. Myslím si, že ti, kteří podporují v našich zemích TTIP, to dělají buď proto, že nejsou schopni dohlédnout konce, buď proto, že jsou nějakým způsobem zmanipulovaní, anebo můžou být dovolené ještě jiné a ty na veřejnosti nemůžu říct. Je v zájmu EU a střední Evropy smlouva s tak silnými integračními prvky, smlouva, která má omezit právo, respektive rozvolnit právo na regulaci a tak dál a tak dál. Já jsem přesvědčen, že není. Udělali si země střední Evropy SWOT analýzu a s jakými výsledky? Zatím žádné obchodní ministerstvo ze zemí střední Evropy na tuto otázku neodpovědělo, což považuji za pozoruhodný, ale taky se domnívám, že to znamená, že si ji neudělali. Je to prostě takový systém kick and rush. Kopněme to, jdeme za tím míčem, kluci hurá za ním, se to říká vlastně česky. Myslím si, že se to nezakládá právě na vzhledem k absenci veškerých analýz na racionální úvaze. Dává současná situace v EU šanci na ratifikaci TTIP ve všech zemích? Jsem přesvědčený, že ne. Je velký odpor v Německu, který stále sílí, velký odpor v Rakousku. Zajímavý, že nejmenší odpor klade země, kde bych to velmi čekal, a to je Řecko. Takže pokud se to dostane do národních parlamentů, tak jsem přesvědčen, že nebude ratifikováno TTIP. Velkou, velkou otázkou je, jaká bude křížová interakce mezi novými, já je nazývám sirotčími smlouvami po WTO. No, to jsou smlouvy, které iniciovalo USA po celém světě. Je to CETA, je to TISA, je to TPP, který bylo mimochodem zveřejněno před několika dny a má asi 10 000 stran. Ne, to přeháním. Nikdo neví, jaká. Jestliže se mluví o tom, že TTIP přinese zvýšení zaměstnanosti, tak já jsem přesvědčený, že ano, protože bude potřeba nejméně 100x více právníků, aby byli schopní nakládat se všema s tím pletivem těch smluv, do kterého se snaží vlastně zaplést tyhle ty kruhy v jejich zájmu, to je všechny státy. A last but not least, jak ovlivní případná ratifikace TTIP vývoj budoucí spolupráce s Čínou a Ruskem? Na to si můžu odpovědět, jenom to bych taky rád věděl. Těch otázek může být strašně moc. Možná zajímavější, možná naléhavější, ale pro tuto chvíli vám děkuji za pozornost.